Ahoj děti, na straně nadepsané pět plný čtverec pojďme pokračovat čtvrtým cvičením. Přečteme si zadání. Tak, přečtěte. Není to nic náročného. Prohlížej a napiš. No, prohlížet budete tady ty pletence. Číslic a psát podle toho, co tam uvidíte do příslušného barevného rámečku. Rozumíte tomu? Že moc ne, tak ještě jednou ukážu. Dobře, tak tady vidíme červenou pětku. A já do červeného rámečku. Tu pětku pěkně napíšu. Je tady ještě modrá trojka. Tak tu modrou trojku nebo zapíšu tu trojku do modrého rámečku. Už je to lepší bezvadný, zvládnete ten zbytek. Tak si přerušte video a za chvíli to zkontrolujeme. Nic těžkého. Druhý obrázek, nebo pletenec, nebo jak to nazveme. Tak já tam vidím dvě čtyřky. Jak tu červenou, tak tu modrou. Tak, zapsal jsem. A co vidíme tady? No, ono je to podobný, že jo? Jak je to takhle dokulatá, ty bříška hlavičky. Tak, pětka, ta je červená, tak šupsní do červeného. No, hodně, ne, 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 tahle pětka se mi nepovedla. Tu dám znova. Ta byla moc břichatá, takže hlavička, me, no, zase to dělám tak tlustý, ale dobrý. Takže pětka a teďka dvojka. Tak. Výborně, ta tam byla modře. Podíváme se ještě na správné řešení. No, kdyby se mě povedly takovýhle číslice. Hm, neumím, no, tak nemůžu mět všechno, ale vy to zvládnete.